Obraz jsem nazvala Čistá něha a vyjádřila jsem v něm takovou tu něhu, kterou potřebuje každé dítě. Pro mě je ta mateřská něha nejdůležitější, ta nejvzácnější. Je to vlastně taková ta nejvytříbenější pozornost, kterou dává maminka svému dítěti. Pozornost plná lásky, v jejím pohledu, jak se na něj dívá, jak se ho dotýká. Rozkvetlé květiny to umějí také. Oni vlastně dávají svoji záři, točí se jenom za sluncem, vydávají světlo, krásné barvy, krásné parfémy v dokonalé formě. No a když se budete dívat tady na ten můj obraz Čisté něhy, dostanete pohlazení po duši. Vaše vnitřní dítě pookřeje a prožijete vnitřní radost a uspokojení.